Nazdárek párek lidí. Tak co, jak... Nazdárek párek lidí. Jsem nový youtuber, Mini Jungles. Nebojte se, dostal jsem schválení od Mini Junglese. My kámošíme. No a mám právo být něco jako on. Takže tak první má video, já se zahrám Roblox. Murder Mystery. Můj nick vám dám potom do komunity, pokud nějakou vytvoříme nikdy. Jsme mohli zahrát. Jdeme na tu, sorry, že postuju o půlnoci. Je to divný, já vím. Fakt sorry. Kurňa. Hej, kluci, nebo dámy a pánové spíš. Ne, není to on. Tak zeptat, jestli mu věříte. Co dělá? Brácha není trickshotter, tak nevadí. Hezky. Ok, tak tohle zahrál dobře. Jinak, když byste se ptali, tak moje oblíbené hry. První Animals Hospital a nějaký prostě hororovky, jakýkoliv. Až budeme hrát, tak nikdy teda, tak bychom mohli hororovky, Mimik, chápete? Co na to říkáte? Budu hodně točit s Mini Junglesem, protože je to frajer. Takže tak. Možná pozvu ještě jednoho svého kamaráda, to pozvem do crew a bude dělat tak nějakou postavu. Pardon, že nebudu mluvit, já jsem takový ten typ, který mluví, fakt jako omlouvám se. Doufám, že to pochopíte. A děkuju vám pokud. A pardon, pokud vám to bude zvadit. OK. Ten sápeček, kde je tam, ten tak je nějak moc šerif. To je nějaký snus, nemyslíte? Na silák. Uvidíme, jestli bude znova šerif. Ale to je to. To je Čech. Hustý. To se moc nevidí. Nebo jako vidí, ale já nechodím moc na párkrát, nebo jako chodím na Danglesovu server a se taky můžeme potkat. Když tak vám dám vědět, můžeme udělat nějaký mít. Dáme tu chill, chcem, hodím beko, no tak nehodím. No nic, za chvíli. Prosím, jo, hodím beko. Spát. Jako zombík. Ten má teda zajímavý skin, docela hezky. Nevěřím mu. Tam je šerif. Neptejte se na můj aim, tohle nikdo neviděl.
frajer. To musím uznat. No tak dáme ještě tak 2 hry. Uvidíme, jak to půjde. Asi 2 nebo 3, no fakt nevím. Asi 3. A potom to nějak zakončíme. Uvidíme se, když tak zítra. A to už možná s mini Danglesem. On teďka, ještě před minutou jsme volali, tak šel spát. A pokud mi nevěříte, že s ním jsem ve friendech, tak počkej, musím ho najít. Tady, mini Dangles. Přijde vám divný, že jsem furt innocent. To i Dangles byl murdr. Když jsme hráli. Sorry, že ten klip a to, co jsme tam dělali, natočili vám, ale nestihli jsme to, no. Takže tak. Myslíte si, že to, jo, murdr to vyhraje, protože cápka se nehejbe? Bylo by hustý, když by se ještě teďka napojil mini Dangles, ale ten šel spát. Ten už se nenapojí. Takže bohužel první hra za náma. Ach jo, nemám klíče. No já jsem dneska začal hrát. Jako Roblox hraju aktivně. Takže pokud si mě budete nebo já vám to rovnou řeknu. Pokud si mě chcete přidat, tak velký M, mini, podřídko, Jungles. Mám to správně, yes. A když se to samo ukončí, tak pardon. iPhone se mě nějak moc přehřívá. Ta 17 je fakt blbá. Radši si nekupujte 17. Nevyplatí se to. Ale tak to si fakt děláte srandu, kolik mám procent už na to. Kde jsem to dělal na procent? Nevím, kde se podíval na procent. To bylo rychlý. Ach jo, tak to pokud s tímhle, tak to si dám 4. Protože tohle prostě nejde. Ach jo. Já věřím tomuhle cápkovi, on je docela i dobrý. On je docela dost dobrý. To je výhra. Pokud budu murdr, tak 100% půjdu prvně po něm. Nebudu se muset dávat bacha. Jinak věděli jste o tomhle secretu? Počkejte. Napište mi do komentářů, jestli ano nebo ne. Tady se můžete schovat před svýma kamarádama.
se ale fakt děláte už srandu. Někdo odstřelil. On mě fakt odstřelil. To je fakt asi nejhorší šerif. Ach jo, proč tu zbraň nedají mě? Teda kromě toho prvního pokusu, ten nebyl fakt. Tak poslední hra, guys. Sorry, že to je tak krátký video. Nebojte, příště si promažu trošku tu galerii, aby jsem mohl má být tady trošku díl. A tak to si fakt děláte srandu. Přijde vám sus. Nevím, nejvíc sus je bez to tenhle západ. Zase šerif. Sorry, sníží mi prostě to. Já jsem to dal takhle, já jsem nevěděl, že prostě... No nic, pardon, guys. Tohle jsem posral. Pardon. Ale tak uvidíme se příště.